Ahoj, tady Helix, no a lidi, jak se právě můžete všimnout, tak já jsem tady tak trošičku v utajení a nacházím se v té hře Squid Game, protože lidi, v dnešním videu, tak já jsem zjistil, že dneska tady je hráč noob a já ho budu trošičku trolit, protože dneska jsem se rozhodl, že půjdu jako tady na strážce a jsem tady takhle hezky převlečený tady v téhle mé místnosti. Mám tady hezky tady tuhle postel, je to tady fakt celkově malý, ale mě to vůbec nevadí, mám tady nějaký jídlo nebo něco takového. Ne, mám tady jenom dva stejky a pak tady mám jenom tady tyhle zbraně. Ale jen se na to podívejte, tady prostě máme každý svůj pokoj, no a vždycky tady musíme semka jít, najest se, vyspat se, no a je nás tady fakt hodně, jen se nás podívejte, je nás tady extrémně moc, no a já si myslím, že lidi, že se teďka už rovnou můžeme jít podívat na toho nubáka, kde se teďka nachází, ale já když se na to tak koukám, tak to je fakt úplně obrovský a jako úplně jednoduše se tady ztratíme, takže jo, myslím si, že správný směr je tudy, dobrý, hlavně nic nesmím udělat tady těmhle strážníkům, jakmile je prostě bouchnu, tak oni mě klidně zabijou a jim to úplně jedno, takže musím si dávat bacha. A mě docela zajímá, tyjo, jak je na to nubák a kolik hráčů tam vůbec je. Protože já jsem tam dlouho nebyl, teďka musíme jít tady po tom vodopádu přímo nahoru. Jo, tady je ten vedoucí můj, ten trojúhelník, který to tady bude všechno řídit. Takže hlavně nesmí poznat, že tady jsem v utajení, to by bylo fakt hodně špatný. Každopádně, jo, jak si můžete všimnout, tamhle už běhá nubák a tamhle už běhá nějaký další hráč. Takže asi, já když se na to tak koukám, tak celkově jsou tady asi jenom dva hráči, ale lidi, já si myslím, že to vůbec nevadí, protože přece jenom je tam nubák a dává takhle úkoly nubákovi, tak si myslím, že by mohla být docela sranda a pokud něco pokazí, tak ho prostě zabiju a vůbec se s ní nebudu párat. Každopádně lidi, mám tady pro vás ještě jednu speciální challenge, ještě než se vrhnu na toho nubáka. Dokážete na tohle video dát 5 lajků? Já budu doufat, že jo. No a držím vám palce. A já si myslím, lidi, že už rovnou můžu takhle pro nubáka, protože za chvilku začne ta první hra, která tady má být a já si myslím, že to nubákovi trošičku víc kompliku. Takže pojďme rovnou takhle semka a čau nube. Kdo to byl nube? Já teda upřímně nevím, já jsem tady přímo před tebou, víš to? No se mnou se nic nestalo. Spíš co ty tady děláš vůbec? Máš nějaký dluhy? Došla ti hlína a dostal si pozvánku přímo tady semka, že? No a já tady teďka pracuju, nube. No já jsem se prostě rozhodl, že prostě potřebuji taky nějaký peníze, že jo? Ne. Hlavně jsem semka šel kvůli tobě, protože jsem věděl, že tobě prostě za chvilku ta hlína dojde a že semka stejně někdy půjdeš. Takže jsem se rozhodl, že prostě tě tady budu tak trošičku, nube, zabíjet. No já si myslím, že to dneska bude hodně velká sranda, takže, a kdo je tady tohle? Tak to vůbec nevím, to je nějaký spoluhráč. To je nějaký spoluhráč a, počkat, já ho můžu trošku potrápit, jo. Ne, já si myslím, že za chvilku začne už hrát. Nyní začíná další hra. O, nube, už začíná hra, takže můžete jít rovnou za ním. Bohužel lidi má trošku větší pravomoce, protože je to prostě trojúhelník a já jsem jenom čtverec, což znamená, že on vlastně může dát rozkazy a já moc ne. Tak ale já si myslím, že to vůbec nevadí, protože tady tohle nubáka můžeme rovnou takhle zestřelit. No běž, nube, běž. Teďka bude začínat první hra a já doufám, že to zvládneš, protože jestli ne, tyjo, tak to bude hodně velká škoda. Ty cvičil? A počka, teďka jsem to tak trošku zaterasil. Dobrý, dobrý, už tam můžeš jít, běž. Výborně, běž, běž. A jaká si myslíš, že bude první hra, nube? Tady to máme úplně všechno napsané, takže tam je Dead End. A pak je tam Redline, Squid Game. Dobře, tak teďka je rychle doběhnem. No a první hra bude teda ten Redline. Takže, o, počka, tady to vypadá fakt hustě. A já tam ani nedohlídnu, jak je tady úplně obrovská mlha. Taky vůbec nedohlídnu. Stojte na svých pozicích a seřaďte se dozadu. Tady semka budete. Oba dva. Nube, já si myslím, že ty už tady tuhle první hru moc dobře znáš. A bude to vlastně tam s tou panenkou, která se tam za chvilku spavne a jakmile bude zpívat a bude otočena, tak vy můžete jít. A jakmile dospívá a otočí se, tak vy se musíte hnedka zastavit a nehýbat se. Protože jakmile se pohnete, tak já vás oba dva zabiju, takže to bude hodně zajímavý. Tak jo, já si myslím, že můžeme jít na to. Abyste prošli čáru, máte 2 minuty. 2 minuty na to máš, nubáku, jo? Začínáme právě nyní. Tak to bude hodně zajímavý, to bude hodně zajímavý. Tak počkat, počkat, ještě nevychází a teďka už můžete jít. Tak pojď, nube, pojď, rychle poběž. A teďka se na vás kouká, bacha. Dobrý, oba dva se přežili a teďka poběžte, poběžte. Dobrý, vypadá to zatím dobře. Ne, sakra. Máš teďka štěstí. Kolikátka jsi hráč?
24, dobrý, tak jo. Tak hráč 24 a Nubáku, pojďte za mnou, protože teďka nás čeká rovnou další hra, která bude hodně zajímavá a myslím si, že u toho Nubáku už jako úplně nepřežije. Já přežiju, já jsem switchil. A myslíš, že ti to pomůže, že jsi switchil? Jsi takový nemotorný, že si myslím, že to nezvládne. Jsem upřímně zvědavý na tohle hráče, jestli to dá nebo ne, protože jako ono vlastně stačí, když vyhraje jenom jeden a ten druhý umře, tak vlastně už ten první vyhrál. No, právě proto máš úplně obrovskou šanci, tak jo, pojďme tady semka, běžte, nebo vás střelím. Dobrý, tady se takhle hezky zavřem, dobrý. Tak můžeme jít, běž, Nube, ani se do mě koukej, nebo ti dám jednu do hlavy. Je, a... Nube, neštuj mě, tyjo, já tě tady střelím do nohy takhle. A příště tě zabiju, jestli to uděláš ještě jednou. Tak běž. Běž, Nubáku. Dobrý. Jo, a ta druhá hra tak se nachází přímo tady. Jo, jen se na to podívej. Jo, to je dětský hřiště, Nube, ale to, co budeme teďka hrát, tak to bude hodně zajímavý. Vyberte si každý jeden, buď trouhelník, nebo deštník, anebo hvězdičku. A zvolte si. A Nube, ty jsi vybral úplně to nejhorší, co jsi mohl, koukám. Co? No, ty jsi teďka vybral prostě deštník a to se úplně nejhůř vykrojuje, takže hodně štěstí. Jo, a tady ten hráč si teda vybral kolo, takže ten to bude mít dost jednodušší, podle mě. Protože deštník je fakt hodně těžký. Zvolte si deštník a kolo, takže v tom případě vám tady dám deštník. No, vem si ten deštníček, protože Nube, teďka to budeš mít extrémně těžký. Tady máš kolo. Ten teďka to budete vykrojovat, máte na to 15 minut. No, Nube, musíš to vykrojit. Jak to mám vykrojit? Kdo to nedá, bude vyřazen. No, musíš si nějak poradit, Nube, prostě to nějak musíš rozlomit, ale já ti v tom trošku nepomůžu, protože já ti budu takhle zakrývat hlavu, abys to prostě nemohl vykrojit. No, a jak je na tom tady tenhle hráč? Já se jdu na něj podívat a ten už to za chvilku podle mě bude mít, protože fakt jako kolo je oproti deštníku o dost lehčí. Ty už to tady začínáš vykrojovat. Jo, a tady ten hráč ještě nezačal, přitom má tak jednoduchou věc na vykrojení, tak to jsem zvědavý, jestli se mu to povede. Tak jo, jo, ten to má fakt hodně jednoduchý, to bych dokázal i dokonce já. No a pojďme se podívat, jak je na tom Nubák. Nubáku. Tak Nubák prošel, koukám, že jsi prošel, máš štěstí, Nube. Hráč jedna jo. Prošel, hráč dva. No, za chvilku projde taky určitě, jo, prošel. Prošel. Tak jo, prošli jste oba dva. Začíná hnedka další hra. Pojďte za mnou. Tak, běžte oba dva. Vy tady chtěl hrát ještě. No, nebudeš, Nube, protože teďka to, co přijde jako další hra, tak bude o dost zajímavější a myslím si, že už někdo z vás umře, takže běžte. Běž, Nubáku, běž. Okamžitě běž, nebo tě střelím. Dobrý. Tady je to úplně obrovský, ty, já si úplně říkám. Já se tady za chvilku ztratím normálně. Dobrý. Vás nestíhám. Jo, neboj, Nube, už tě mám, běž. Dobrý. Jo, tady už je to napsaný na cedulce. Tak, to trošku bojím. Glass Stepping Stones, no tak to by ses měl bát, protože tady tohle bych fakt opravdu hrát nechtěl. No, to musíš právě typovat ty správný skla, no, tak to jsem zvědavý, jestli to zvládneš. Wrong way, tady má vlastně nesmíme jít, dobrý. Takže jste jenom dva, takže pojďte za mnou. Stoupněte si sem. A vyberte si číslo od 1 do 2. Jedna a ty budeš mít dvojku. Ty půjdeš jako první, takže... Nube, tak to jsi nevybral moc dobře. A ty hnedka za ním, číslo 2 půjde hnedka za ním. A co mám dělat přesně? Vždycky musíš skočit na nějaký blok a buď se propadne, anebo přežíváš a musíte přejít oba dva. Tak co, Nube, cítíš se na to? Musíš si hlavně vybrat ten správný, takže... Tak já to jdu zkusit, no. Jako, když se na to tak koukám, tak já bych skočil radši doleva, tyjo. Jo, Nube, pěkně, dal jsi to? Dal jsi to pěkně. A teďka musíš... No to asi úplně nepůjde, protože je jasný, že kdyby skočil semka, tak by se to hnedka pod ním propadlo, takže... O, počkej, Nube, ty seš... Jak to víš? Ty si to pamatuješ, tak víš co, Nube, já půjdu tady semka a budu se na vás koukat odtud, protože ty jsi to viděl, že? Jo, já jsem viděl tady to. No, ale nevím, jak si to budeš pamatovat dál, protože to by si jen tak někdo prostě nezapamatoval. Ale na to ten je hodně dobrý, nebojte toho.
tak to jsem zvědavej, no. Teďka už bych měl trošku nervy, protože teďka už fakt nevím, kam bys měl skočit. A sakra, Nube. A sakra, Nub umřel. Ale Nube, máš ještě dva životy, takže ještě se můžeš respawnout. Musíš si dávat teďka hodně pozor. Hop, pěkně. A teďka, no, teďka už fakt nevím. Tady, určitě. Dobrý. A teď to bude tady. No, pěkně, Nube. Tady. A sakra. A teďka spadl tam ten druhý hráč taky. Já. Takže... Tady. Jo, tak ten druhý hráč už teda skáče a on už asi si to pamatuje, ale pamatuje si to fakt hodně dobře. Dobrý, a už má taky jenom dva životy, takže oba dva máte dva životy, ale Nube, já koukám, že tu jsi skoro u konce. Tak, to dostávám ještě. O, pěkně. A Nube, tak tady to asi nebude úplně správný sklo. Nube, ty tady podvádíš normálně v té hře. Tak to teda ne, pojď sem. Počkej, a ten druhý hráč už to dohrál. Nube, a máš ještě poslední život, takže jestli to teďka pokazíš, tak budeme tě muset zabít. A musíš teďka udělat jenom správný rozhodnutí. Aha, je to náročný, já to nezvládám. No. A teďka... Teďka už víš, že máš jít sem, dobrý, a teďka už to právě bude těžký. No, a teď bych řekl, že jsem. Nice, Nube, pěkně, tak dál. Dobrý, a... Teďka jsem. Musíš rychle utéct. No dobrý, ty jsi to stihl, asi bych mu to počítal, protože... Poslední hra, tak to už rozhodne opravdu, kdo z vás vyhraje. Hráč jedna prošel, hráč dva prošel. Dobrý, a bude to vlastně spočítat v tom, že si dáte 1v1. Takže oba dva jste zvládli zatím všechny hry, no ale teďka, jakmile zasnem světla, tak se tady budete muset pozabíjet. Takže doufám, že přežijete nejlepší a Nubáku, budu ti držet palce. Tak si užijte noc. Ticho, tak já mě nenápadně teďka skočím. Pocem, au! Nube, čau, to zvládneš, pojď. To je souboj. A teďka trošku dostáváš, Nube, musíš ho prostě porazit. A sakra, co tady bouchlo teďka. Ale pojď, Nube. Už jenom pár HPček podle mě má, takže ho musíš zabít. A ty máš taky málo podle mě. Radši uteč. Dobrý, já nevím vůbec, kdo má mý HPček, Nube, kolik máš HPček? Ty máš jenom půlku HPček, nebo co? Ne, nemáš asi. Nube, víš co, já ti pomůžu. Dobrý, zabil si ho ty. Vyhrál si, Nube, ty jsi nové prostě vyhrál Squid Game, tyjo, Nubáku. Tak to je hustý. Dva vyřazen. No vidíš, Nube, teďka budeš mi na hlínu. Každopádně lidi, pro dnešní video by to bylo všechno. Já doufám, že se vám tady tohle video líbilo, pokud ho rozhodně zanechte like, odběr se vám, no a Helix a Nube se s vámi loučí. Mějte se hezky a zatím čau.